Ahoj, u videa Nete Symfony hodně lidí zmiňovalo Laravel. Štefan Prokop mě pak poprosil, abych vyjádřil svůj názor na Laravel. Takže já vám to řeknu, ale možná některý z vás úplně nepotěším. Pro úvod tady klikněte prosím vás na like či srdíčko a na odběr, protože tím podpoříte to, že máte zájem o tyhle videa. Já mám teda víc jak 5 let zkušeností s Nete a Symfony a to se osvědčilo při velkých projektech, dlouhodobých projektech v práci v týmu. Ten Laravel umožňuje velkou volnost, což je to, co lidi tam oceňujou, ale zároveň to umožňuje prasit. Ale proč ne? U nějakého malého projektu, one-man show nebo nějaký jednorázovky to klidně dává smysl, ale pokud teda chcete mít něco dlouhodobého, kvalitní štábní kulturu a chcete mít práci v týmu, tak to bych preferoval Nete a Symfony. Jaký na to máte názor vy, to napište tady do komentářů.